Takže ahoj, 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 tady Martin. Takže ahoj, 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 tady Martin. V minulém videu jsme si ukázali trik zvaný kolečko. Odkaz bude samozřejmě tady vedle mě. V dnešním díle si ukážeme další z možných triků pro začátečníky, tak, aby jste mohli oslnit své okolí, své kamarády, známé, to záleží pouze na vás. Ten trik se jmenuje dráček. Je to velmi jednoduchý vapovací trik, který si vysvětlíme v podstatě za vteřinu. Jak se dělá, co je k tomu potřeba a tak dále. Jako základní potřebu pro tento trik potřebujete samozřejmě, jako už v případě kolečka, vapovací přístroj. Je asi úplně jedno zase, který přístroj zvolíte. Jde o to, aby dělal dým, což dělají téměř všechny vapovací přístroje. Pokud ho přístroj nedělá, bude někde chyba. To si vysvětlíme v některém z následujících videí. A teď k samotnému triku dráček. Říká se mu dráček, drak a nebo taky dráček. A v Americe mu říkají třeba úplně jinak, ale ten americký název, anglický název neznám. Takže mu prostě budeme říkat dráček. Vezmete si prostě vapovací přístroj a nyní si vysvětlíme, jak na celý trik pomalu a obrazně. V principu natáhnete do sebe dým, tu páru, a v následujícím kroku opět počítáte do 2 vteřin, 1, 2, a vyfouknete dým takhle boky svých úst. To znamená, my v rámci tréninku toho, jak se dělá dráček, vysvětlíme se to úplně stejně, jako jsme to dělali při kolečku. Ano? Při kolečku. Takže nějakým takovým podobným způsobem se dělá dráček s tím, že ty ústa jsou jako takhle, jo? Takhle jdou jako do úsměvu, jo? Aby tady vznikly takové kapsy, jako vy, vzduchové kapsy, ano, do kterých vy vlastně pustíte ten dým a potom ho vyfouknete, jo? Vlastně, jo, ještě jednou, já vám to zopakuji ještě jednou. Dívejte se pořádně a dělejte si poznámky. Jo, vidíte to, tady takhle ty kapsy, jo? Tak to je ono. Prosím vás, tlačíme jedním směrem, ano, tak, aby ten vzduch šel ven, pokud možno pusou. Ano, pokud půjde jinudy, nikdy toho efektu nedocílíte. Ano, takže jdeme na to a jdeme skutečně na ostro. Čumíš, co? Ty jsi mě v minulém videu na kolečku hejtil, že nic neumím. Tak, takže ještě jednou. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo, stejně tak jako to minulé o triku zvaném kolečko, a že mi zachováte svoji přízeň a budete se těšit
na další vapovací triky se mnou, tedy s Marťou. Takže ahoj, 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 to byl Martin a taky trochu vtip. Protože ten, kdo si neumí udělat ve videu vtip, ten jakoby nebyl. A ten, kdo ho na druhém konci, to znamená vy u obrazovky, neumíte pochopit, klidně mi dejte další dislike. Nazdar.